Ještě jednou vás zdravíme ze Štruncových sadů, z Dosan Areny, tady v Plzni. Fanoušci Sigmy tam předvádějí naprosto zbytečné věci, kdy házejí světlice do šestnáctky. No. Že to je ve chvíli, kdy útočí Sigma a vlastně jim kazí akci, to je jedna věc. Ale že tím vlastně ohrožují brankáře Vaclíka i sami sebe, to je věc druhá. Jim je to úplně jedno. A zatímco začalo hořet také ve spartianském kotli, tak Sigma střídá Jana Navrátila. A další světlice na hřišti. To mi přijde až tragické, že to rozhodčí nechá dohrát, že nebude přerušovat. Že nepřerušuje hru, zatímco opravdu policisté a hasiči běhají po hřišti. A podívejte se, pořadatelé sbírají sedačky. Je to možné vůbec dohrávat, když jsou pořadatelé na trávníku? Já myslím, tady je zloba. Tady vidíme spartianských fanoušků, ty jsou úplně nepříčetní, to je způsobený. Pořadatelé celou... samozřejmě si také přidávají své další světlice. To je celou sezónou Sparty a tohle to možná je vrcholení, ale že to dělají olomoucký, to nechápu. Bordoš může rozhodnout alespoň z fotbalového hlediska. Petr Uličný už je připraven na to, aby zvednul ruce nad hlavu a může tak udělat. Sigma Olomouc poprvé ve své historii vyhrává nějakou velkou trofej. Petr Uličný líbá kameru a za tu svoji dlouhou